No, ze dvou důvodů. Jeden je čistě trošku obchodní a reklamní, a to je, že jsem to dostala přikázaný od producentů nebo producenta filmu Díra u Hanušovic. Takže abych tady pohovořila o tom filmu. A druhá věc je, že nevím, ten pořad mám ráda, vždycky to bylo fajn, když jsem tady byla, tak snad to bude i teď. No tak, jako kdyby se zeptal na ten film, tak bych se nezlobila, no. Uvidím, jak se rozhovor vyvrbí a pak mě třeba něco napadne. Já se těším, jo. Tak má trošku člověk takový tísnivý trošku pocit, jako vždycky, když má hovořit před lidma nějak za sebe. Ale na druhou stranu je to celkem příjemné.